Jestli si nějaká soutěž zaslouží přídomek dramatická, tak především tahle ta z minulého týdne. Přihlášená a skutečně také přejatá byla celá česká špička, včetně rakousko-německé posádky s českou licencí. Z nejlepších mezi nejlepšími nechyběl vůbec nikdo a bylo na co se těšit. Krumlovská soutěž patří svou tratí nejenom k nejkrásnějším, ale také nejtěžším u nás. Tentokrát se jelo 20 vložek ve dvou dnech a nakonec z toho měli všichni plné zuby. Své se hrálo i počasí, takže spokojeni byli ti jezdci, kteří preferují suchý povrch, i ti, kteří vydělávají na mokru. Na své si přišli i posádky, jimž vyhovuje noční jízda podle dokonalého rozpisu. Zkrátka, v Krumlově bylo tentokrát všechno. Měsíc starý blovický úspěch zopakovala posádka Kunstpícha i v Krumlově a vyhrála třídu N13. A13 se stala kořistí starého se Šlamborou, vyhráli o 9 vteřin před Svrčkem a o dalších víc než 7 minut před Taliánem a Jarošíkem. O tom, že N do 2 litrů vyhraje peták s Benešovou, nebylo od začátku pochyb, zejména když Tesař skončil hned na první vložce. Tato třída je stále zajímavější a nabitější, králují tu hlavně Nissany. Objevuje se jich pravidelně kolem 10 a tato značka se stala po Škodovkách společně s Fordy nejfrekventovanějším autem u nás. Jaroslav Reichmann od doby, kdy ho naviguje manželka, jede nebývale klidně a spolehlivě. Přitom ovšem nic neztratil na dravosti. Výsledkem je druhé místo v Krumlově i celkově. Poprvé se letos objevil kopt a na domácích krumlovských tratích obsadil třetí místo ve třídě. Boj ve třídě se tak odehrává především mezi Nissany, Renaulty a Fordem. Poprvé se na soutěži objevil český Mitsubishi Lancer Evo 3 ve skupině M. V slušovické posádce Gargulák Bilák ho stavili v německém Rallyartu a je to tedy špička. Gargulák ho dovedl k vítězství ve třídě i skupině a páté pozici absolutně. Ve třídě i skupině za ním, ale absolutně osmá, skončila nově utvořená posádka Blahna Pelc. Po více než 15 letech usedl vedle Blahny někdo jiný než Pavel Schovánek. Uvidíme, jak to nové posádce půjde. Tahle podívaná svědčí o tom, jak urputně se bojovalo ve dvoulitrových Ačkách a Formuli 2. Tuček a Singer s Nissanem plzeňského Rota obsadili třetí místo ve třídě i dvoukolkách, celkově čtvrté, a vedou absolutně mistrovství republiky. Přesto se Tuček tentokrát necítil ve své kůži a nebyl se svým výkonem spokojen. S Baumschlagerem a Štolfou se tahali v nádherném souboji doslova o vteřiny. Očekávání se tedy nový Golf Raimunda Baumschlagera objevil a sympatický Rakušan dokázal, že pořád patří mezi evropskou elitu. Na předposlední vložce zlikvidoval 5-vteřinový Štolfův náskok a naopak 4 vteřinky přidal, na poslední zkoušce ještě pátou. Vyhrál Formuli 2 i svou třídu. Stejně skvělý je i Štolfa a má za sebou 100% tovární zázemí. Poprvé jel s motorem 1600 a jen tak skončil absolutně třetí ve třídě a Formuli 2 druhý. Nový motor VW bude asi skvělá zbraň.
si Jiřího Pošíka se s poruchou diferenciálu poroučila hned v úvodu. Takhle jel pověstnou 25-kilometrovou vložku u Malont Ladislav Výška. Před její repeticí ztrácel ze čtvrté pozice na Štolfu 33 vteřin. Startoval se slovy "jdu do něj". Opravdu zatáhl a podle toho to vypadalo. Kousek před cílem potom ukončil život své Mazdy osmikotrmelci. Po osmé vložce se dostal do čela Milan Dolák s Toyotou Pubertonem. V Blovicích uspěl a chtěl to též v Krumlově. Střídavě s Křečkem vyhrával jednotlivé vložky a měl už před ním náskok rovné minuty. 13. vložka však naplnila smutnou pověst a Toyota skončila podobně jako Výškova Mazda. V tomto případě ovšem naprosto zbytečně, náskok mluvil jasnou řečí. A to všechno právě ve chvíli, kdy se o Dolákovi začalo říkat, že už jede s nebývalou spolehlivostí. Toto je ovšem vůz nejtragičtější postavy rally český Krumlov Volkswagen inženýra Václava Arazina. Měl zpočátku potíže, ale pak svou ztrátu zlikvidoval razantním způsobem. Bohužel jenom do 10. rychlostky. Tady se objevil naposled před naší kamerou, aby pár set metrů za horizontem v rychlosti blížící se hodnotě 200 narazil do stromu. Sanitka byla tedy doslova za rohem. Těžce zraněný pilot zůstal uvězněn ve zborceném vraku. V modravé kombinéze se snaží pomoci inženýr Julius Gál, spolujezdec, jemuž se nestalo vůbec nic. První pomoc tedy dostal jezdec okamžitě, ovšem vůz technické pomoci stál až na startu vzdáleném 12 kilometrů. Přijíždí zhruba po 10 minutách, ale vyprošťovací technika Arazinovi nepřeje. Diváci se kolem nahrnuli doslova jako hyeny a všem v práci jenom překáželi. Mezi nejaktivnější pomocníky naopak patřil inženýr Jiří Pech, Výškův spolujezdec. Oni a ještě několik dalších posádek sem přijeli, než stačili soutěž zastavit. 40 minut bojovali se skroucenou ocelí, než se podařilo jezdce vyprostit. V době, kdy odjížděl do krumlovské nemocnice, už všichni jezdci zprávu znali a byli v duchu s nešťastným kamarádem. Pokud se na nás, Vašku, díváš, tady je vzkaz od všech. Vrať se brzy. Absolutní vítězství si už v klidu dojeli Křeček a Krečman. Oč více to vřelo na dalších pozicích, o to klidněji spila tato posádka v cíli. Další na řadě je rally Vsetín 21. a 22. června.